Krásný den, vážení milí posluchači. Vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 1. května 2020, tedy 1. máj, lásky čas. Hrdličin zve k lásce hlas. Takže vážení posluchači, my si dáme něco realističtějšího a v první části Bleskových zpráv se podíváme do koronavirového světa. Poté si pustíme informace od Boženky Weitingerové a nakonec nás čeká politický kolotoč doktora Ivana Davida. Jdeme na to. Podíváme se do světa a také, jak to vypadá u nás. V současné době je 7689 lidí s prokázanou nákazou v České republice a 236 lidí zemřelo. Již 3 dny dochází ke zvýšenému počtu pozitivních případů. Je to zřejmě následek Velikonoc, kdy se morálka takzvaně uvolnila a je to přesně těch 14 dní, které trvají k tomu, aby se objevily nové případy. Takže situace není vůbec jednoduchá, i když je venku hezky a mnozí z nás mají pocit, že vlastně je všechno v normálu, není. A jak to vypadá ve světě? Jdeme se podívat. Nejhůře zasaženou zemí jsou Spojené státy americké, kde je přes 1 000 000 lidí a konkrétně 1 069 424 zemřelo 62 996 lidí. Druhé je Španělsko s 213 435 pozitivně testovanými, zemřelo zde 24 543 lidí. Třetí Itálie, 205 463 nakažených, tedy od začátku samozřejmě, a zemřelo zde 27 967 lidí. Čtvrtá je Velká Británie, 172 481 osoba potvrzená a zemřelo zde 26 842. Tak u Velké Británie nám to skočilo hodně nahoru, protože začali do statistik započítávat i staré lidi, kteří umřeli v domovech důchodců a předtím je nezapočítávali. Pátá Francie, 167 299 potvrzených případů a zemřelo zde 24 410 lidí. Po Francii máme Německo na 6. místě. Potvrzených případů je 163 009 osob, zemřelo 6623 lidí. Po Německu následuje Turecko, 120 204 potvrzených případů, zemřelo 3174 lidí. Po Turecku je Rusko, kde je 106 498 potvrzených případů a zemřelo zde 1073 lidí. Dále následuje Irán, 94 640 potvrzených případů a zemřelo 6028 lidí. Dále desátá je Brazílie, kde je 87 187 lidí nakažených pozitivně a 6006 lidí zemřelo. Tím se uzavírá první desítka. Čína nám z tohoto počtu vypadla, je na 11. místě a za Čínou je Kanada, Belgie a tak dále. Takže my jsme si řekli o státech, které jsou právě v té první desítce a kde je největší výskyt potvrzených případů. Bohužel čísla stále stoupají a my se můžeme jenom modlit, aby se počty zastavily a aby přece jenom virus natolik zmutoval, že by přestal být nebezpečný pro lidi, protože já nevěřím tomu, že bude vynalezeno takové očkování, takové sérum, které by zabránilo tomu, aby se virus dále šířil, a to vzhledem k jeho schopnosti mutovat. Bohužel.
Dostali jsme se do další části a čekají na nás informace od Boženky Weitingerové. Jedná se o svodku z 30.4.2020 z nočních hodin. Vrtulník NATO havaroval v Jonském moři. Vrtulník Sikorský H-124 Sea King. Na jeho palubě bylo 6 lidí, se ztratil 52 námořních mil na západ od ostrova Kefalonia. V Moskvě zemřelo 65 pacientů s koronavirem. V operativním štábu připomněli nutnost přísného dodržování režimu sebeizolace. Světová zdravotnická organizace komentovala situaci s nemocností na koronavirus v Rusku. Zdůraznili, že důležité je lokální vyhodnocení rizik. Zelenského obklopují idioti. Kontroverzní spisovatel a analytik Dmitrij Gordon se pohádal se sluhou národa kvůli Saakašvilimu. Gordon prohlásil, že na Ukrajině není ani jeden člověk, který by dosáhl takových úspěchů jako Saakašvili. Expert informoval o tom, co se může stát nejhorším výsledkem pandemie. Najednou se ukázalo, že díky neznámému viru je možné zcela vyřadit obrovskou letadlovou loď v Tichém oceánu. V Luganské republice se chystají na nesmrtelný pluk, jaká jsou pravidla účasti. V souvislosti s pandemií koronaviru tradiční pochod nesmrtelný pluk dozná velkých změn. Na frontě v Luganské republice došlo k vyostření. Přijela skupina zvláštního centra ukrajinských ozbrojených sil. Korporace Boeing provede rozsáhlou redukci počtu zaměstnanců po celém světě. Šéf společnosti Boeing David Calhoun informoval, že korporace se až do konce snažila pracovní místa zachránit. Západní muzikanti v době karantény hrají sovětské písně. Podobné činy demonstrují vztah zahraničních občanů k Rusku a k historii Velké vlastenecké války. Nový plán ohledně Sýrie. USA žádají kmen Šumar, aby vytvořil armádu o velikosti 5000 ozbrojenců. USA vytvářejí sílu, která umožní realizovat plány na okupaci východu Sýrie. Rusko musí okamžitě jednat. Svět po pandemii se výrazně změní. Bude to desetiletí Ruska. Musíme optimisticky hledět do budoucnosti. Lež o v uvozovkách vítězství nad Ruskem likviduje ropné imperium USA jako domeček z karet. Nemá smysl popírat, že energetické společnosti prožily skutečný šok kvůli propadu cen ropy. Plavidlo schopné dostavět Severní proud 2 se otočilo a směřuje do Kaliningradu. Plavidlo má dorazit do Kaliningradu 1. července. Kdy zeslábne koronavirus, informuje profesor Ruské akademie věd Alexandr Lukašov. V tuto chvíli je v Rusku nakaženo 106,5 tisíce lidí. Každý virus slábne a čím déle žije v těle hostitele, tím rychleji. V nákladních vozech u budovy pohřební služby města New York byla nalezena rozkládající se těla. FSB odvrátila teroristický čin v Jekatěrinburku, zatímco většina Rusů spala, ve městě fungoval režim protiteroristické operace. Ukrajince čeká smrt a likvidace, prohlásili v nejvyšší radě. Komentáři ke zvažovanému jmenování Michaila Saakašviliho vicepremiérem Ilja Kiva poznamenal, že Saakašvili není jen zahraniční kreatura, ale že jeho jmenování je jednou z podmínek pro získání úvěru. Čas optimistů. Ropa zdražuje na základě náznaků zotavení poptávky. Nárůst poptávky po ropných produktech se stal pro trh příjemným překvapením.
České úřady oznámily, že zemi sužuje katastrofální dlouhodobé sucho. Vzniklá situace je nejhorší za posledních 500 let. V Rusku bylo zaregistrováno za posledních 24 hodin 7 tisíc nových případů nákazy koronavirem. Počet zemřelých už druhý den činí více než 100 za den. Ukrajinská vláda slibuje, že zajistí export gastarbeiterů do Evropy. Další skupina šťastlivců z Ukrajiny se už probojovala na pole ve Velké Británii. Jeden z Kurilských ostrovů byl zasypán popelem z vulkánu Ebeko. Sopka vychrlila popel do výšky 3,5 kilometru nad úrovní moře. Hlavní národní komplex USA. Jak vynucený odchod z Vietnamu změnil USA? Byly zveřejněny historické záběry evakuace ze Saigonu, která proběhla před 45 lety a stala se symbolem porážky USA ve vietnamské válce. Koronavirus drtí ekonomiky Francie a Španělska. Propad ve Francii se ukázal jako rekordní za celou dobu sledování vývoje HDP od roku 1949. V Kyjevě lékaři jedné z nemocnic uspořádali stávku. Přivážejí k nám lidi a potvrzuje se u nich koronavirus. Poté je odvezou a nám přikazují, abychom mlčeli a pokračovali v práci. Tak v letu způsobil na vojenském poligonu v Polsku předčasnou explozi americké rakety odpálené na tank. S chřipkou se to nedá srovnat. Vědci zveřejnili šokující informace o úmrtích na COVID-19. V New Yorku za poslední 3 měsíce zemřelo na COVID-19 21krát více lidí než na sezónní chřipku. Na Sibiři dělníci holýma rukama osvobodili medvěda, který uvízl v plastovém sudu. V moskevské oblasti bude stanoven přísný řád pro opuštění domovů. Úřady moskevské oblasti se začínají chystat na postupné zavedení režimu nošení masek. Kdy lze očekávat výsledky ohledně vakcíny? Prognóza situace v Rusku. Nyní je možné slyšet spoustu rozporných hodnocení od expertů o stagnaci přírůstku v květnu nebo o vrcholu epidemie v červnu či červenci. Integraci již nelze zastavit, Rusko zjednodušilo režim akreditace vzdělávacích institucí Doněcké republiky. Akreditaci dostaly už 4 vysoké školy. O akreditaci žádá i několik středoškolských zařízení. Ani Němci nedělali taková zvěrstva jako dnes ukrajinská armáda. Ukrajinské ozbrojené síly uskutečnily úder na Luganskou republiku na úseku fronty, kde došlo k jedné z etap odpoutání sil a stran nebyl ani jeden den klidu. Na Ukrajině chtějí získat desítky miliard dolarů od Číny a Saúdské Arábie. Informoval o tom majitel jednoho z největších ukrajinských agroholdingů Ukrland Farming Oleg Bachmatyuk. Ministryně a vedoucí aparátu gubernátora Saratovské oblasti Olesia Goriačeva odstoupila z funkce po skandálu s nákupem roušek. Ruský premiér Michail Mišustin se nakazil koronavirem. Oznámil to během videokonference s Vladimírem Putinem. Ruský předseda vlády nakažený koronavirem požádal Rusy, aby zůstávali doma. Vyjádřil naději, že koronavirovou infekci se podaří potlačit a definitivně nad ní zvítězit. Desítky milionů Američanů přišli o práci v důsledku koronaviru. Očekává se, že podle výsledků druhého kvartálu bude americký HDP na nejnižší úrovni v historii.
Itálie hlásí počet uzdravených z koronaviru za poslední den. Informoval o tom šéf služby civilní obrany Itálie. Jedná se o rekordní počet. Vědci nalezli nový prostředek proti koronaviru. Je to jedna z protilátek, která neutralizuje SARS-CoV-2, prohlásil biolog docent Texaské univerzity Jason McLellan. To byla poslední zpráva z dnešní svodky od Boženky Weitingerové a my se posuneme na politický kolotoč. S doktorem Ivanem Davidem se podíváme do Bruselu a budeme s ním hlasovat o zemědělských dotacích na další roky. Jde o v uvozovkách přechodné období, protože reforma společné zemědělské politiky nebude včas projednána. Evropská komise do návrhu reformy napsala naprosto nepřijatelná ustanovení, podle nichž měly být sníženy zemědělské dotace ve prospěch imigrace. Později návrhy ještě zkomplikovala převáděním peněz na nesmyslný zelený úděl. Všechny tyto kontroverzní návrhy vyvolaly velký odpor jak v zemědělském výboru, tak i v Radě ministrů zemědělství. Komise navíc opět odmítla přidat peníze na dotace státům na východě na úroveň dotací na západě, i když dorovnání plateb na západní úroveň mělo být podle smlouvy o přistoupení České republiky k EU provedeno už do roku 2013. Evropský parlament nyní během COVID krize pracuje na dálku. Poslanci, kteří neuvázli v Bruselu, mají možnost i ze svých domovských států hlasovat o návrzích směrnic a nařízení, které předložila komise. Poprvé od začátku pandemie máme nyní možnost hlasovat plnohodnotně i ve Výboru pro zemědělství a rozvoj venkova. Při jednání o návrzích dílčích opatření proti ekonomické krizi vyvolané opatřeními proti šíření koronaviru vedení Evropského parlamentu vyhovělo Evropské komisi a spustilo jednání v nouzovém režimu. Počet pozměňovacích návrhů k balíčku opatření komise byl z rozhodnutí vedení Evropského parlamentu omezen jen na 5 návrhů změn ke každému navrženému předpisu. V Evropském parlamentu přitom působí 7 frakcí a k tomu skupina nezařazených poslanců. V nouzovém režimu tedy nedostaly všechny frakce možnost předložit pozměňovací návrh. Dnes je to trochu normálnější. Hlasujeme o návrhu nařízení, kterým se stanoví přechodná ustanovení o podpoře z Evropského zemědělského fondu pro rozvoj venkova a z Evropského zemědělského záručního fondu po roce 2020. Návrh tohoto nařízení Parlament začal projednávat ještě před koronavirovou krizí. V zemědělském výboru proto všichni poslanci dostali možnost předložit neomezený počet pozměňovacích návrhů. Celkem se jich sešlo 506. Na první pohled to vypadá jako velké číslo. Řada poslanců však navrhuje totéž, co jiní kolegové. Je to důkaz, že komise návrh napsala špatně v rozporu s potřebami zemědělství v jednotlivých zemích. Každý poslanec měl možnost se doma poradit se zemědělskými odborníky, včetně zástupců Národní platební agentury. Na základě těchto porad jsem předložil 90 pozměňovacích návrhů. Z nich 80 se týká prodloužení doby přechodného období, protože není reálné se dříve připravit na společnou zemědělskou politiku. Jejíž projednávání mělo skončit v červenci, ale bylo přerušeno. V jedné verzi navrhuji prodloužení o 2 roky a ve druhé o 3 roky. Velkou nevýhodou nařízení, podle nichž jsou vypláceny dotace zemědělců, je, že jejich účinnost je stanovena na dobu určitou. Platnost nařízení, podle nichž jsou vypláceny dotace, nyní končí 31.12.2020. Už když jsem v červenci loňského roku začal pracovat v zemědělském výboru, bylo jasné, že reformu nelze do konce letošního roku dokončit tak, aby mohla být od příštího roku uplatněna v praxi. Na podzim si to konečně přiznala i komise a předložila návrh nařízení o přechodných opatření, v němž navrhla prodloužit platnost současných dotací o rok. Už při prvním projednávání jsem upozornil, ale nebyl jsem sám, že rok stačit nebude, i když se podařilo do konce roku 2021 dokončit jednání v Evropském parlamentu, přičemž kvůli velkým rozporům a dalším změnám předloženým
kvůli zelenému údělu komisí nevěřím. Jsem přesvědčen, že schody mezi parlamentem Evropské unie a Radou ministrů se napoprvé nepodaří dosáhnout. Domnívám se, že o reformě budeme hlasovat minimálně ještě jednou a považuji za dost pravděpodobné, že nakonec budeme hledat s ministry nějaký kompromis v dohodovacím řízení, což představuje jednání asi na 2 roky. Samotné schválení 3 reformních nařízení však nestačí. K návrhům bude muset komise vypracovat prováděcí nařízení, což je něco jako prováděcí vyhláška na národní úrovni. A teprve až to celé bude sepsané a vyhlášené v úředním věstníku, tak budou moci sednout k počítačům programátoři v národních platebních agenturách a teprve až budou mít přeprogramovaný systém na nová pravidla, bude možné přijímat žádosti a proplácet dotace zemědělcům. Po důkladné poradě se Státním zemědělským intervenčním fondem jsem proto navrhl prodloužit přechodné období o 2 nebo o 3 roky. K tomu jsem navrhl ponechat České republice možnost vyplácet národní dotace, které by bez dalšího povolení z Bruselu musely zaniknout. Podle připravované reformy mají být navíc zemědělské dotace sníženy ve prospěch nesmyslných, ambiciózních plánů Evropské komise. Pokud by se nepodařilo prosadit hlasováním dostatečné prodloužení přechodného období, mohlo by se stát to, co v Maďarsku v roce 2004. Maďaři ke dni vstupu do Evropské unie neměli dokončené programování informačního systému v Národní platební agentuře a i když jejich zemědělci na dotace měli právní nárok, nemohli jim být vyplaceny. Proto jsem předložil sadu pozměňovacích návrhů, které by měly zajistit fungování systému i v příštím a dalším roce. Vážení a milí posluchači, a to je od doktora Ivana Davida všechno a zároveň i ze studia Kladno, odkud se z bleskových zpráv s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a těšíme se brzy. Naslyšenou.